Oni si všichni myslejí, že když jedu poprvé, že jsem nějaký outsider. Jen čtěte noviny. Tam o té kombajnové soutěži budou psát i se jménama. Dobrý zemina. Řízečky jsi to smažila? Smažila nebo? Dobrý. Jo a v štrudu co? No taky. A ten malý poštářek si mi zabalil do kufru? Nezabalila. No počkej, tam neusnu. Ale usneš, tam budeš tak utahanej, že usneš i na slámě.